Play, hele, dáme play. Někdo mě pozval. Hele, tak počkej, někdo mě pozval. Musíme se k němu napojit. Connect to region. Pozvalo mě to. Ještě ta hudba. Ah! Waiting for players! What the fuck, co to je? Hej, to je nová jak z té hry, ty vole, kámo, to je jak z té hry normálně. Hej, jako, a ty, kam se propadá? Oh! Kámo, proti tomuhle budu fightit. Ej, to jsou jiný hry, kámo. Já jsem asi zastaralej typ, nebo já nevím, vole, já jsem jak té osmistovka normálně. Takhle vypadá ta mapa, jo. Jo, já jsem se špagátkem v týmu, vidím ho někde? Nevidím. Asi. Doufám, že ho pak někde uvidím, ty jo. Nemůžeme mluvit do hry, třeba jako přímo, to asi nejde, viď, voice chat. Počkej, možná voice chat, je tady voice chat. Control. Jump, interact. Medkit. Ty už jsi vehiklama? Tady, OK. To se nevím, že to je až takhle vytuněný. Hoši, vždycky pak na konci, až dohrajeme, tak budeme dávat hodnocení v chatu, jo? Lidičky. Budeme dávat hodnocení podle toho, jak se vám ta hra líbila nebo ne. Ring progress 0%. Kámo, kolik to hraje lidí? 46? Jak dlouho ještě budeme čekat, by the way, kolik musí být lidí, aby se to spustilo? Dva, je to docela dost lidí, 50 už se připojilo. 51. Hele hoši, na to, že to je free to play hra, tak to má docela pěknou grafiku. Tohle unesou i ty, i špatný počítače. Bitboy mluvení podle toho, co si nastavíš, v lobby Z-ko lehnutí. Co to je? Kde to? M-ko je mapa? Kam padáme? Tady jo? Ok, tak já si letím ven, jak se to dělá? Ičko. Ono mě to prostě vysralo do slova, vole. Kam jít? Tam je špagátek. Vidím špagátka. Běžím za ním. Počkej, Ypsilon? Ypsilon se mluví? Alive. I am alive. I am the life, cože? 51 lidí je tady. A co mám tady dělat? Mám něco sbírat? Oh! Mám Gandalfa! Mám zbraň. Jak si mám dát zbraň? Počkej, to mi nějak nevychází. Já chci, ne, empty, hele. Už mám Gandalfa! Gandalf the gay! A tady je mnohem lepší zbraň! Ty krávy, já můžu zaměřovat! Pokud dáš lobby, ok, špagátko, dobře. Lehnutí je Z-ko. Oh! Teď nějaký náboje. Hej, brácho, vypadá to fakt jako nebezpečně. Potřebujeme si zbraň. Ty bylo 8 nábojů. O, tady je něco, počkej. Hej, to je jenom jak PUBG. To je jak PUBG. Takový sice low budget PUBG, ale to nevadí. Jak se mám přepnout zbraň? Jak si skada? Oh. I am alive. Dobře, to už jsme slyšeli, ale já potřebuji něco jiného. Jdu za špagátkem. To někdo je? Cože, jaký? Co to je? Já nevím, co se tady děje. Já myslím, že jo! Já myslím, že jo, Tomáši. The fuck? To je můj teammate.
I am alive. A co máme dělat jako, nebo něco, já to chci vysvětlit. You are dead. You are dead. You are dead. Dej G. Ne, to nechci, kámo. To nechci. Co to je? Já chci zabíjet. Kde moje kořist? A někdo střílí. Někdo po nás střílí. Co se děje? Proč špagátek stojí standstill? 42 lidí žije. Co to je za zbraně? Tamhle někdo střílí, pojďte je zeškodnit. Tamhle je. Tam se mi to zdálo. Pojďte na ně! Můžeš sbírat části zbraní. Počkej, to jsem někde viděl. Tady. Red dot. Maskara. Správně. Počkej, co to je? Co to bylo? Něco slyším, nějaký kroky. Co to je za stíny? Někdo tady pinguje špagátek. Bude další counter, pak tam mám ještě toho. Kluci po mně chtěli popinu. Ty vole! Nevím, co mám dělat, Franto! Někdo po mně střílí. Ne, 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 ne. Co mám dělat? Špagátek je mrtvej? Nemírej špagátku! A už je mrtvej a do prdele. Probej špagátku, já nevím, co mám dělat. Co to do prdele je? Co se to děje? Co to je? Co mám dělat? Prosím, I need to know. Tady se něco zavírá. A tam je nějaký červený paprsek. Tam je špagátek. Jdem za špagátkem. Něco seberu. Mám nějakou královnu. Ho? Já jdu za špagátkem. Špagátku! Já jdu jak krábě, kámo. Musím všechno přebít. Ty krámo, máme makaka! To něco je. Už jenom tam je špagátek. Jdeme za ním. Nějaká voda. Nemůžu v té vodě. Co to je? Co to je? Co to je? A tam někdo je. A sakra. Dostal! Jo, ta voda mě nezabije, dobře. Zóna, umřeš? A kam mám běžet? Já nevím kam! On mi to ukazuje zónu, nebo co? What the fuck? To jsou asi makaka na blízko. Bo skar bude lepší. A tady někdo střílí. Špagátek je dole, nebo co? Vám, že ne. Už běžím. Nevím, která bije, Franto! Špagátek je dead. OK. Good to know, vědět.
To ne. On fightil. Já jen tak přežívám tam, jak kdo běží. Trefil jsem, oh! Že mě vysprejuje jak v kantru. Já slyším auto. A do prdele. Co se to děje? Co to je? On se zavírá! Ne, ono se to zavírá, ono se to zavírá, ono se to zavírá! Jsem v zóně! Jsem v zóně, přežil jsem! A já slyším kroky. Laguje se mi to jak svině! Kámo, tady je tolik hráčů. Slyšíte to? Takový blázinec. Jako já nevím, jestli se mi tam chce. Co to je, vole? Přesně se hejbám! Oši! No prdá, tady někdo je! Rychle pryč odsaď. Zdrám do hejzlu. Tam máš špagátek. To je jaký město? Já nechápu, jak jsem ještě furt dokázal přežít. Mám nějak ho zvednout nebo něco? Nebo co mám dělat? Dočej, pomoc! A sakra, slyším kroky. Tady nějaká zbraň. Všichni mám dělat. Jsou tu vybuchující raketomety, ok. Ale tady něco je vevnitř. Medkit, vem ho. Nice, mám medkit. Nějaká zbraň? Auk je tady. Už je 9 lidí naživu! Zdráme odsaď. Co se stalo? Já už nejsem v zóně, nebo co mám dělat? Co to je? Tyhle tady nějak hodně lootu. Už já umřu, nebo co mám dělat? 7 lidí, vole. Ještě nikoho jsem nezabil. Já mám strach. On se to nějak uzavírá. Co mám dělat? Co mám dělat? Mám jít k tomu fialovýmu? Pokud nejseš na světle, umřeš? Tam někdo běží. Posledních 5 lidí. Já budu tady. To! To mě dobře zabil, no teda. Bye bye! Ty vole hoši, ale vydržel jsem dlouho, ne? Na to, že jsem to hrál poprvý. Battle Pass? Level 1? Dobrá hra, hoši, ale ty vole. Jako bavilo mě to docela. Jako na to, že to je free to play. Jak hodnotíte tady tu hru, guys? Jak ji hodnotíte?
Není to tak špatný, ne? Na to, že to je free to play, tyjo. Já bych tomu dal tak 6 z 10, možná 5 z 10 bych tomu dal. Docela pěkný jako, pěkný, tyhle. Taková nepřehledná, jako docela jo, no, pravda, pravda. Ale bavila mě, to musíš brát hlavně na to, aby tě to i bavilo, že jo.